Děkuji. Tohle bude vrátit, to skončí. Prosím? Ale to vyjde. Děkuji. Říkáš, že tenhle nechodíš se všem. U dědovi. Dědovi, ne? Dědovi, na to nechodíš. Chodíš tam u dědovi, že jo, na to? Jsou i tvé hušky. A ty dvakrát tam máme 10 let. Pane starosto, Rotlín. Děkujem. Dáme to starosti. Loštická pousta. Ne, že se budeš se mnou potom líbat. Nebojte se, já si hrám pozor. Tak pojďte. Jo, ne. Ale my chceme zpívat, ne? Ne. Tak to vidím se mnou. Drž to, prosím, já vezmu jeden talíř opavičky. Já si směr, jo, chadám. Počkej, já vezmu tě to. Dejte. A vem... Ne, to je dobrý.